Čítal to, ty vole. Zdar tady Staroida, vítám u nového videa, takového trochu nečekaného. Podíváme se na to, co se teďka trochu děje na YouTube a jak jsou všichni z toho takový bláznivý a šílený a přitom se za stolik toho neděje. Tak jdem na to. To je zase téma, o kterým jsem vůbec nechtěl točit, protože o to třeba točil PewDiePie a teďka o to točil Deklok a asi se o tom i píše a tak. A mě to evokovalo starší myšlenky, který jsem kolem tohoto tématu měl. Protože teďka se objevila jakoby takový druhý kolo apokalypsy, se říká, že začaly firmy stahovat svoje reklamy z YouTube. Kvůli aféře o tom, že vlastně YouTube algoritmus jde na ruku různým pedofilům a úchylům, co prostě, když koukají na nějaký videa s dětma, tak vlastně ten algoritmus jim nabízí další tyhle videa a skočíte do takového jako loopu, do takové smyčky, kde tam furt vidíte tyhle ty dětské videa. No. Hele, policajti. Kde jsem skončil? Jo, že YouTube nabízel ty videa a hlavně šlo o to, že ty pedofilové nebo prostě ty uchráci, oni dělali to, že v komentech dávali prostě timestampy na místa, kde prostě ty děti jsou v nějakých holostivých pozicích, prostě jenom vteřinu třeba a tak, protože to vyšlo z nějakého gymnastického cviku a tak. A prostě tam dávají emotikony z stříkající vody a tak, je to strašně jako samozřejmě jednoznačně jako o co jde. A já o tomhle tématu vím, protože jsem chytil díky tomu, že jsem ještě zapojený v té youtuberský odborový ty YouTube odbory, jak založil George Správe, tak on to sdílel, že nějaký týpek youtuber vytvořil půlhodinový video, kde rozebírá celý tohle téma. A vlastně celý tohle spustil, jo, kde vyloženě dokazuje, jak přesně ty videa, jak vám to ten algoritmus nabízí, ukazoval tam ty komentáře těch pedofilů a tak, ať to nemusíte sami si zjišťovat, protože jakoby to, za to asi úplně nestojí. Ale hlavně tam ukazoval to, že i tyhle videa jsou monetizovaný. A on pak následně začal i dělat to, protože pak udělal stream, kde se o tom ještě s lidma bavil, a lidi v komentářích psali, že píšou těm firmám. A on sám pak taky vyzval lidi, ať vlastně píšou těm firmám, co tam dávají ty reklamy, o tomhle problému, že prostě se s tím musí jakoby něco dělat, jo. A on sám mi říkal, že už nechce na YouTube točit, protože je tím úplně znechucený, že tam prostě tohle jakoby prospívá a ten YouTube s tím nic nedělá, přitom o tom očividně vědí, jo, protože YouTube dělal už různý akce proti těmhletěm jako zneužívání dětí jako na videovideí, že se tam různě, to byla taková jedna aférka, že nějaký kanál měl, že točili videa, že starší holky tam s dudlíkem byly a hráli se jako na mimina a bylo to takový celý divný a jakoby prostě vypadalo to, jak že se zneužívají ty děti na to video. Tak to už se tehdy rušily nějaký kanály a bylo, že YouTube už od té doby má podmínky o tom, že se nesmí zneužívat ty děti na to natáčení, že jo. Takže on, jakoby ten týpek, co to, já nevím, jak se jmenuje, nějaký med, tak jako naznačoval, že YouTube o tom už ví dlouho a nic s tím prostě jakoby nedělá, jo, že už o tom mluvilo víc lidí a furt se s tím jakoby nic neděje. Což měl rozhodně pravdu a tím, že jakoby on tohle celý spustil a že se začaly stahovat ty reklamy, což teďka ty firmy dělají Nestlé, EA Sports a další, tak jakoby ten YouTube s tím začal něco dělat. Tak to je tohle, co se stalo, dávám link do popisku na to video, kde ten týpek o tom mluví, dám tam link na Daklokovo video, který teď o tom točil, a link na PewDiePie, který o tom točil. A co mě na tom vytriggerovali teďka dvě věci, proč jsem se rozhodl, že o tom něco řeknu, jo. Za první mě vytriggeroval Daklok, protože on točí ty svoje recasty, já ho mám jako rád, jako to je jeden teďka z mých nejoblíbenějších youtuberů, protože to fakt dělá jakoby suprově, i to, jak dělá ty, jak má svůj Reddit, jak mají teďka všichni svůj Reddit, tak on to dělá nejlíp prostě z nich. A celkově jakoby ten jeho business model je super a jako s tou komunitou pracuje parádně, ale mě úplně vytáčí. Nebo vytáčí, jak jako recykluje PewDiePie, jo. A teďka on natočil zase o té apokalypse, protože PewDiePie předevčírem vydal video o tom samým, jo. A ten Daklok on pak řekne, že o tom čítal a že o tom teda čet, jako, ale vůbec neřekne, že prostě to vlastně kopíruje to PewDiePie video, i tam měl stejný argument, jen to přeházal trošku jakoby jinak, jo, tak samozřejmě se o tom asi něco čet. Typicky, když takhle vykrade nějaký téma, nebo vykrade, recastne, tak si k tomu zjistí něco navíc, než co je slyšel v tom původním videu, ale kolikrát točil na věci, o kterých točil PewDiePie, ale dal tam něco navíc, jo, takže jako v pohodě. Jo, ale tohle teda mě vytriggerovalo, že to jakoby položil úplně stejně. To je jedna věc, ale to je ta menší. A druhá věc je, jakoby, že to postavilo do takového světla, jakože, že bychom měli být naštvaný na to YouTube, protože YouTube začíná zasmaže nějaký kanály, maže komentáře a demonetizuje kvůli komentářům. A je to takový, jakoby udělali teď takový brutální zásah,
Grey nějakou takovou krizový řešení udělali, že jakoby udělali nějaký větší zásah, kvůli kterému prostě smazali i nějaký kanály, který prostě vůbec smazaný být neměli, protože tam byl jeden, takže jsem zase já stejný jako PewDiePie, teda jako takhle, že řeknu to, co říká PewDiePie, že smazali kanál a moc to o tom i psalo. Týpka, který měl nějaký klub Penguin videa, což je zkrátka CP, ale protože zkrátku CP používá se i pro child pornografii, tak prostě YouTube algoritmus to smazal. Jo, ale prostě to byl týpek, který mu to videa vydávali, že jo. A pak jsou nějaký další kanály, které byly takhle smazaný tímhletím. A druhá, takže to začal YouTube to dělat, pak začal, teď ví, který videa jsou ty problematický s těma dětma, tak tam začal zakazovat komentáře, anebo mazat rovno videa. No a právě Dakluk to položil tak, že to je prostě průšvih a že jakoby YouTube zas, že to těm lidem bere živnost a že YouTube jakoby to tak jakoby trochu podělal. Samozřejmě neobhajuje to, že se tam zneužívali ty dětský videa. Jo, ale položil to takhle do té roviny, že bychom měli být jako naštvaný na YouTube. A zase to PewDiePieho video bylo super v tom, že on naopak tam říkal, že to je snad poprý, co se zastane YouTube. Jo. Protože YouTube fakt potom, co se začne stavovat ty reklamy, tak udělal fakt jako dost rychlou akci, a aby to nějakým způsobem zahladil, jo. A tím, že ten med, který to spustil celou tu aféru, že vyzývá, aby ty firmy, aby lidi psali firmám, aby ty firmy začaly bojkotovat YouTube, tak jakoby samozřejmě to nezastaví pedofily, ale naopak to spíš zastaví všechny ty ostatní tvůrce, protože přijdou o peníze, že? Takže jako asi to není úplně korektní řešení. Ale YouTube udělal prostě to, vlastně to, co udělal ty zásahy, tak udělal nějakou radikální akci, která je hodně vidět. Právě kvůli tomu, aby uklidnil ty reklamní firmy, že? Ty firmy, co tam dávají ty reklamy. A tím tohle jakoby pomůže jako zahladit. Ale zároveň tam udělali akce, které jsou jakoby v pohodě. Třeba, že zakázali komentáře u těch videí. Jo. To bylo zajímavé, protože YouTube někde napsal na Twitteru, že kvůli komentářům můžete mít demonetizovaný videa. Jo. A PewDiePie, když to tam četl, tak byl z toho prostě překvapený. To je nějaká novinka. Přitom to mě dost překvapilo, protože to vůbec není žádná novinka, to už je dost dlouho tohle funguje. Že kvůli komentářům vám můžete mít jakoby nižší propagaci videa a demonetizovaný videa. Ale to se ví už dlouho. To bylo s tím, jak se zavedly ty podmínky, že hodně family friendly, aby to bylo. Jo, že se nesmí mluvit prostě, ten obsah se víc začal hlídat, co se týká i náhledových názvů a tak. A Fetty kvůli tomu mazal svoje videa, teďka Viral Brothers mají taky problémy, že jo, a tak. Tak tehdy to se aplikovalo i na komentáře, jo. Takže já třeba, když jsem měl někdy občas nějaký komentátor, který byl fakt brutálně jako sprostý vulgární, tak já jsem ho prostě mazal, jo. Nebo jsem ho zabanoval jednoho takhle. Protože jsem si říkal, tyhle, já kvůli tomu přijdu o to video vlastně, jo. Protože to bylo fakt jakoby tapeta prostě jako sprostých nadávek. A naštěstí ne nějaký třeba nacistický nebo něco, ale jenom prostě sprostý, jo. Takže to aspoň to snad asi tolik by nevadilo, jo. Určitě ty filtry jsou citlivý na různé věci jako víc. Jo, takže z toho byl PewDiePie překvapený. A Dakluk si stěžuje na to, že vám teda YouTube maže komentáře, nebo kvůli komentářům vám smaže videa. Jo. Ale prostě tohle mě zrovna přijde úplně super řešení, že u těch dětských videí, jo, kde prostě, a to není o tom, že vy natočíte, to jsou dva případy, asi by se dalo říct. Vy natáčíte buď občas nějaký video o své rodině, o svých dětech, že jste třeba nějaký ty gymnastický soutěže. A nebo to jsou kanály, které vyloženě točí ty dětský videa, jako byl jeden kanál, nějaký Bikini Club, kde prostě předvádějí dětský jako plavky. Jo. Když je to ten rodinný kanál, tak to si stejně myslím, že to nikdy nebude kanál, že by tolik lidí sledovalo takový vlogy, který by prostě nutně měl vydělávat peníze, jo. Takže když vám tam YouTube dá demonetizaci, tak jako fakt to je tak jakoby špatný, to je vaše rodina závislá jakoby na YouTube, jo. Takže tam si myslím, že by nemělo vadit to, že to je demonetizovaný to video. A pak je druhý ten typ, kde... Točí se, jo, bych tady nebyla zbytečný. A pak je ten druhý typ, že vlastně vy fakt točíte ty dětský content, dá se říct. A na tom teda chcete vydělávat. Tak jako OK, ale tam prostě zákonitě, jakoby co tam můžete čekat za komentáře, jo. Já si myslím totiž, že vůbec není špatný, škoda, že tam jsou zrušený ty komentáře. Protože vlastně k čemu ty komentáře jsou, jo. Když se podíváte na ty videa s dětma, tak ty komentáře tam se nevede žádná sofistikovaná diskuze. To jsou jenom takový jako spam, ale to jsou i u videí, já nevím, těch youtuberů, jako je právě třeba takhle Pita TV, Hagi a tak, to je taky jenom spam. A nikdo tam pořádně jako ty komentáře jako ničemu moc neslouží. Akorát čím víc komentářů, tím to video má větší dosah, že? Ale jinak jsou zbytečný. A u těchto dětských videí taky bych nečekal, že jsou nějaký jakoby přínosný.
Akorát se tam pak začnou scházet ty pedofilové. Takže proč je prostě nezrušit, jo? To jsem to přesně řekl PewDiePie v tom videu. Tak pokud točíte takovýhle content, myslím, že to řekl, tak si tam ty komentáře prostě zakažte, teď stejně nepotřebujete. To samý, když vidím nějaký videa, prci, když se kouká na nějaký video Talking Tom nebo nějaký dětský videa, tak tam pod tím vidíte komentáře, co tam píšou ty prostě pětiletý děti a desetiletý. Na to jsou plný nesmysly, to je k ničemu. Jo. Co, ty komentáře jsou prostě reálně k ničemu. Jo. A jiný druh komentářů je třeba, to jsou pod mýma videama, takže díky všem mým komentátorům a případně co napíšete tady za komentář. Jo, kde prostě se vede nějaká diskuze, kde jak to téma třeba ještě rozebereme. To by mě strašně mrzelo, kdybych ty komentáře musel smazat. Ale i kdybych je, jo, to by mě hodně mrzelo, protože to je hodně, jakoby, co mě na tom baví, jo. Tak doufám, že to nebude mít nikdy tak radikální jako dopady. Jo, ale tam prostě ty komentáře bych přijít nechtěl. A tam by mě YouTube ale asi nesmazal, jo. To je, jak jsou všechny tyhle ty problémy s prostýma slavama, apokalypsama, demonetizovanýma videama a family friendly, že se musí točit. Tak já, jakoby, já se tomu trošku tak směju, když jsem YouTuber úplně nějaký, že? Ale mě tohle nikdy nepostihlo, já mám furt tak nějak monetizovaný videa, samozřejmě na tom nic moc nevydělávám, ale mě to baví, jakoby, to s tím pracovat prostě. A jednou za rok si ty 2000 z toho vytáhnu. Ale prostě mě to nikdy nepostihlo, protože prostě já točím prostě a priori jakoby ten family friendly content, protože prostě takovej jsem, nemluvím prostě ve videích tolik, a točím na takový jako společenský témata nebo něco takovýho. A není to žádný prostě jakoby závadný obsah, že bych jako ukazoval nějaký nechutný věci, nebo sexuální věci, nebo nějaký kontroverzní věci, nebo tak. Takže jakoby s tím problém nemám, a když jsem měl někdy jako když jsem měl někdy žlutej dolar, jakože mě demonetizoval video, tak to kontrola třeba spravila, protože jsem udělal trošku jako explicitní název videa. A nebo to dělám jako na schvál, já to nemusím prostě řešit. Takže mě by ani to mazání komentářů se nepostihlo, ale chtěl jsem tím říct, že když YouTube smazal ty komentáře nebo prostě blokuje komentáře u těch videí, tak si myslím, že to není ničemu na škodu. Jo. A měli bychom jakoby ten YouTube chápat v tom, že prostě jak chcete zabránit to, aby si tam ty lidi, aby si prostě ty chláci pod těma videama si tam jakoby psali ty timestampy, ty komentáře a navzájem se sdělili. V těch komentářích oni psali i třeba linky na nějaký další videa. Jo, a bylo to prostě jako vytvářeli tam komunitu vlastně takovou. A bez tak ty videa oni sdílejí na svých nějaký někde na deep webu a tak, protože to jsou nezávodný videa, jak jsme se dozvěděli, jak Šárka Art točila rozhovor s pedofilem, tak prostě mu tam jakoby řekl, že je spousta pedofilů, který vůbec nekoukají na nějaký jako dětský porno a tyhle ty jako hnusný videa, který zneužívají děti, ale prostě koukají, stačí jim tyhle ty jakoby rodinný videa a fotky, že prostě aspoň to jim jakoby stačí na takový jako pokoukání, že je to těžší na to koukat, jako když dospělí chlapi nějaký a třeba ne. Koukají prostě, se rádi kouknou na fotky prostě nějakých ženských přilávým oblečení a tak. Jo, a ženský se taky budou koukat prostě na nějaký vypracovaný chlap. Takže tak. Sice jsem se k těm ničům teď asi nedostal, ale chtěl jsem říct ještě jednu věc. Zase to, že hrání na to, jak ten YouTube je prostě špatný, jako apokalypsa, a lidi si myslejí, už u té první apokalypsy si myslejí lidi, že bude konec. Když se pak zaváděly ty přísnější podmínky na family friendly content, tak na to všichni nadávali, všichni si stěžovali, všichni, no, takhle to říkám. Spousta lidí i odešlo z YouTube, protože prostě tam byly ty šrouby začaly utahovat moc, takže přešli třeba na Twitch, takže jakoby ať to tak dělají. Blbý to bylo třeba pro Standu, že jo, který prostě měl založený ten svůj biznis na tom, že streamuje na YouTube a pak přišel o 3 měsíce na streamování kvůli strajku jednomu, že? Nebo kolika. Tak to pak zvolil Twitch jako alternativu. Ale prostě spousta lidí z toho odešlo. A pak spoustu youtuberů, jako právě Hagi Pita a tak řešili to, že nemůžou být sprostý. Protože přijdou o reklamy, jo. PewDiePie taky přestal být sprostý a buď je vypípaný, nebo se kontroluje a tak. A i ty naši český youtuberi se na to teda, jakoby, si na to stěžoval nějak se začali kontrolovat. A vadilo jim to a mluvili o tom, že prostě family friendly content se musí točit a že to je prostě špatný a tak. A zase co bylo na tom blbý, že ten YouTube ty pravda aplikoval na starší videa, jo, to samozřejmě byl průšvih, to se mi taky nelíbí, jo. Ale obecně, jakoby moc s těma aktivitama YouTube problém právě nemám, no. Že prostě je to jejich služba, my bychom si měli přizpůsobit. Jo, ale tohle to prostě prskání sice na ten YouTube, jak to je celý špatný, tak to jakoby bylo, ale když si všimnete, tak se ty podmínky jakoby rozvolňujou, jo, že už to není tak drsný. Možná já mám zkreslený pohled, jo, ale prostě když koukám prostě na Pítovo video nebo Hagiho video, kde prostě zase mluví prostě, už to prostě nevypípávají, nekontrolujou se, tak tam jsou prostě reklamy a úplně jako v pohodě, to samý Fetipulou jsem ho začal zase odebírat teďka. A
A taky tam prostě normálně mluví sprostě a má tam reklamy. Tak já nevím, jestli ty reklamy nejsou jenom pro dospělí, jakoby, že to je omezený věkem. Jo, čili mě se objeví. Ale prostě to by bylo dobrý, kdyby někdo potvrdil, někdo mladistvý třeba. Jo. Ale podle mě ten YouTube časem ty podmínky na ten family friendly content prostě rozvolnil. A ty lidi zase jakoby můžou být takový jako autentický. Jo, že se začít řešit ten závadný obsah typu právě ty dětské pornografie nebo nějaký propagace prostě nacismu nebo možná dezinformace nějaký řešej. Jo. Teďka byla aférka, že YouTube začal, že smazal nějaký hodně kanály s konspiračníma videama a tyhle ty věci a různýma jakoby dezinformačníma, což je prostě útok proti svobodě slova, si někdo může myslet, já si to nemyslím. Jo, ale prostě tyhle ty regulární YouTubeři prostě točit můžou. A poslední, co mě ještě napadlo, to zase dlouhý video, ale tak mluvím celkem rychle. Je, že se teda vymýšlí, co k tomu můžu říct, jakoby co nahradí YouTube, až bude nový nějaký YouTube a tak. A která služba to nahradí, no. A samozřejmě já si myslím, že tohle prostě nenahradí jen tak nikdo vůbec nikdy. YouTube bude vždycky. Akorát lidi se začnou podle mě rozmělňovat, že vznikne decentralizace nějaká. A jakmile někdo objeví nějaký monetizační modely jiného druhu, tak prostě se objeví třeba nějaký jiný služby. Hodně se mluví o tom Minds.com, což je takový jakoby open source projekt. Zkoušel jsem tam koukat. Pak se mluví o Dailymotion a Vimeo a tak, ale tam je problém, že tam prostě nejsou ty lidi. To je stejná debata jako o tom, kdo nahradí Facebook. Jo. Ale ono nejde o to vymyslet aplikaci. Jo. Ale jde o to prostě tam dostat ty miliardy lidí, miliony miliardy, které jsou teď na těch sociálních sítích už jsou. A oni to jen tak nezmění. Jo. I když dobře, mládež prostě už jako nechodí na Facebook, ale jako jsou tam taky na Facebooku, ale tak jsou víc na Instagramu a na něčem novým možná. Ale ty ostatní sociální služby, ten Facebook a YouTube, ty prostě jsou furt takový monolity, který prostě vytrvají podle mě dlouho. Možná se začnou stagnovat, začnou se tak jakoby erodovat, jsem chtěl říct. Ale fungovat budou pořád, jo. A že by vzniklo něco takhle obřího, novýho, tak tomu prostě nevěřím. Když i třeba, když i Google selhal v tom vytvořit sociální síť, aby konkuroval Facebooku, tak kdo jako jiný větší by tohle mohl dokázat, leda odsporu něco, že vznikne, ale já tomu fakt nevěřím. To leda, co bude novýho, budou úplně nový typy sociálních sítí, který prostě teď třeba ještě neznáme, nějaký nový, ale a tomu taky málo věřím, protože teď se, jak se to všechno zrychluje, ta moda se v tom prostě zrychluje. To dřív bude mnohem populárnější moda se úplně odpojit od počítačů a od sociálních sítí a ten detox udělat a fakt jakoby žít úplně bez toho, než prostě vzniknou jako nějaký další věci, nebo a když už bude něco nového revolučního, tak to bude nějaká virtuální realita, jo, nebo nějaký Neuralink, nebo nějaký tyhle propojovačky a vůbec nemá smysl o tom vlastně diskutovat, protože vůbec nevíme, co bude. Tak jo, to je všechno. Snad to mělo aspoň trochu hlavu a patu. Díky za dokoukání, kdo jste to dokoukali až sem. K tématu mi napište komentář, co si o tom myslíte, jestli YouTube dělá správně, když je takhle radikální a tak. Koukněte se do popisku na ty odkazy, co jsem tam dal. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. A pokud se tady u mě poprvé a dokoukali jste to až sem, což si úplně tomu nevěřím, protože dám do titulku Čeděda kluka, tak koukněte na moje další videa. Teď sice úplně tolik netočím, ale mám jich v historii dost a dost a jsou furt aktuální. Některý jsou dobře sledovaný. Tak se mrkněte a dejte mi odběr, když tak, a očekejte na další video, který rozhodně bude. Nebalím to, netočím tak častě, ale uvidíme, kdo ví kdy. A kdo ví o čem. Takže tak, mějte se a další videa. Čau. Ale policajti, co se tam stalo, nějaká nehoda asi. Tak pauza. Nikola, takhle jsem rozjetej zrovna. Jsem tak pukli. Ale jako na rovný cestě, vtf. No a kde jsem skončil?